Rekonstrukce proběhla v letech 2015 až 2017. Vítám vás tady a doufám, že se těšíte na prohlídku této zrekonstruované budovy. Rekonstrukce proběhla kompletně, to znamená od izolace zdiva i sklepního podřezání, injektáže, veškeré kanalizace, odpady, všechno nové, vodovodní přípojka, Lapol a další celá řada sítí. Já bych jenom ve stručnosti řekl něco k historii. Kulturní dům je z roku 1963, to mnozí víte. Obec odkoupila od odborové organizace Kordárny tuto budovu v roce 2007 za 7 milionů korun a začala připravovat i hned rekonstrukci celého objektu. Tenkrát po dvou letech projektové přípravy ta rekonstrukce vycházela na zhruba 80 milionů a na tehdejší dobu to byla velice vysoká částka, navíc nebylo možné získat žádnou dotaci. Čas pokročil a někdy v roce 2014 jeden člen zastupitelstva řekl, že by se měli aspoň ty sociálky spravit a restaurace, protože to bylo ve stavu, který už nebyl prakticky slušně využívatelný, když to řeknu takto. Tak se začala připravovat projektová dokumentace na část rekonstrukce, takzvaná první etapa, která zahrnovala celou novou kanalizaci, celou část restaurace a rekonstrukci sociálních zařízení, včetně části sklepních prostor tam na té východní straně. S tím, že se druhá část rekonstrukce provede za provozu někdy v budoucnu. Ale při realizaci té první části se zjistilo, že vlastně pokud se bude realizovat i druhá část, tak stejně provoz kulturního se bude muset přerušit. Proto se stavební práce utlumily a začala se intenzivně připravovat i druhá etapa této rekonstrukce. Takže dnes uvidíte části, kromě sklepních prostor, tam spíš ty jsou zrekonstruované také, ale z hlediska takových bezpečnostních vás tam nemůžeme v takovém množství pustit. Takže prohlédnete si přízemí a první nadzemní podlaží, když to řeknete na stavařsky, a druhé nadzemní podlaží, včetně toho zázemí. Já bych chtěl tady poděkovat v prvé řadě členům zastupitelstva obce a členům rady obce, protože celá stavba vyšla zhruba na 60 milionů. My jsme na to žádnou dotaci nedostali, nebrali jsme si žádný úvěr, takže se to pokrylo z vlastních příjmů obce. A bylo vlastně pouze na rozhodování členů zastupitelstva obce a členů rady obce, jakým způsobem tyto finanční prostředky budeme investovat. A já si myslím, že tato investice určitě stojí za to a že ta stavba bude sloužit jak nám, tak našim budoucím generacím. Věřím, že kulturní život, který tady bude, tak bude velice bohatý a bude se ubírat tím správným směrem a věřím tomu, že vy jste přítomní, budete určitě se rádi přicházet, ne jenom dneska na tu prohlídku, ale i v budoucnu na různé kulturní a jiné společenské, třeba vzdělávací a jiné akce. A samozřejmě dnes bude otevřena taky restaurace, která je součástí tohoto kulturního domu, tak věřím, že budete navštěvovat restauraci, která má kuchyň vybavenou s tím, že je možné tady vařit prakticky permanentně dosti značné množství jídel. Pro pořádek ještě musím uvést, projekční firma, která projekt zpracovala, vypracovala, byl S-Projekt Plus Zlín a zhotovitelem stavby byla stavební společnost Kněžduk ze Strážnice. A já bych ještě při této příležitosti asi vám představil vedoucí tady kulturního domu Soňu Pachlovou, která bude mít na starosti veškerou kulturu v obci a doufám, že si
prohlédnete, určitě ji mnozí znáte a že budete tady rádi docházet na akce, které bude hlavně ona organizovat. Já děkuju za milé přivítání a těším se na nejenom spolupráci s váma, ale že budete chodit i na kulturní společenské akce se svými dětmi, celá rodina. Děkuju. A nezbývá, než vás pozvat na prohlídku. Budou tady kolegové radní rozestavení na určitých místech a budou vás směrovat na, abyste tu prohlídku vedli nějakým směrem. Takže nejdříve se dostavíte do vestibulu, pak do sálu, pak po schodišti nahoru. Tam vás budou kolegové navigovat, abyste si mohli projít všechna místa. Prosím, pojďte na návštěvu kulturního domu.